Poslouchej mě. Já jsem tady pro tebe, ale ty mě vůbec k sobě nechceš pustit. Mluv se mnou, prosím tě. Promiň, že? Já musím jít kontrolovat tu včerejší utrženou ledvinu. Marku, fotíš tady za chvíli a děláš poslední rozhovor se Sabinou Laurinovou. Dostavuje si nějaká nostalgie? Nostalgie velká, no tak protože to přivítání teď bylo úžasný, velkolepý. To vypadá, že jsou tady asi příšerný lidi, když mě rádi vidějí, ale jako zdá se, že jo, takže nostalgie je velká. Na druhou stranu rozhovor se Sabinou je právě udělaný proto, aby jsme se taky viděli se Sabinou a byli si schopni něco říct, protože jsme se od konce toho natáčení neviděli. A taková příjemná radost, že jsme se zase potkali spolu, zase jsme se zasmáli. No, je to fajn, tak jako já vzhledem k tomu, že se neloučíme, tak plakat nebudu. Divačky nesou nelibě odchod Hofa. Uvidíme, jak víc přijmou Adama Brejchu neboli Tomáše Měcháčka. Co by si Tomášovi popřál? Já bych mu popřál, aby tady byl teda v peřině tak, jako jsem byl já. Aby vždycky tak, jak do toho lesa volá, tak se ozývalo. Adam Brejcha je úplně jiný typ, než byl Hofbauer, než byl David. Je to člověk, který má taky bohatou minulost. Takovou velmi jako traumatickou, takže si přináší určitý takovej bolavý základ do nemocnice a ten se projevuje právě i v komunikaci s lidma. Takže Tomášovi bych přál bohemnou povahu a musí umět vstávat brzo, ale on je zkušenej. No a Adam je neskutečný proutník, takže samozřejmě Mary jako má na něj pořádnou pivku, ale myslím, že se zabydlal velmi rychle. S Davidem Hofbauerem si strávil 2 roky života. Co tě na něm štvalo a co se ti na něm naopak líbilo? Ty mě na něm neštvalo nic, mě to jako bavilo, ta figura byla opravdu zábavně vykreslená. Musím říct, že se mi i na Hofovi, i na Markovi líbil náš společný humor. A na Hofovi se mi líbilo vlastně přes takovou tu jeho nepříjemnou nemoc a určitý druh psychického postižení, tak musím říct, že i přesto prostě si zachoval svoje chlapáctví a takovou svoji mužnost. Bylo to fajn, protože každá taková svědomitá situace, kterou tady vždycky teda při nějaký scéně ten tým řešil, tak ten Hofbauer měl vždycky ještě takový jako svoje řešení té situace a to je hrozně jako oblažující, že člověk vlastně nejde s tím davem. Mary asi vadilo víc věcí, ale myslím si, že ho tak milovala, že ho absolutně tolerovala a respektovala a snažila se mu pomoct a měla trpělivost s ním. Změnil se nějak tvůj vztah k lékařům po tomhle 2letém angažmá? Změnil. Mě na tom jako těší to a to je ten vztah, který se mění k těm doktorům, že člověk, jak se vlastně něco dozvěděl, tak může mít ten vztah k těm lékařům potom trošku jako jiný. Nevrátí se David Hofbauer z Londýna? On to neví. Ani Hofbauer, ani ten Němec a neví to ani zatím tady nikdo z televize, která ten seriál přivádí k životu. Pardon. Takže já fakt neříkám ne a neříkám ani jo, protože z ne by pak bylo blbý, kdybych jako se vrátil a z jo je pak nenaplněný očekávání a to je jako naprv. Když všechno nějak zapadne, tak třeba někdy to klapne.